Hezký den, vážení přátelé. Vítejte na život bez hranic.cz. Chcete úspěch ve vašem multilevel podnikání? Naučte se těchto 7 kroků a dosáhněte jej. Mnozí lidé si myslí, že podnikání v oboru multilevel marketing nemá svá pravidla a záleží na náhodě. Pravdou však je, že úspěch v jakémkoliv oboru vyžaduje systém a správné kroky. A nejinak je tomu i v multilevel podnikání. A dnes si o několika základních věcech řekneme více. V prvé řadě bych vám chtěl pogratulovat. Chtěl bych, abyste se ocenili. Protože jste určitým způsobem výjimeční. Vystoupili jste z řady a to je výjimečné. Spoustu lidí totiž něco chce, ale když dojde na závazek a na skutky, najednou jakoby jejich touha opustila. Ončem snít je levné, ale podstoupit aktivitu a jít do akce, to je místo, kde pneumatika potkává vozovku a to je přesně to místo, kde se děje změna. Vy nejste jako všichni ostatní, vy jste jiní a moc dobře to víte. Měli jste touhu a rozhodli jste se, že tuto touhu jen tak nenecháte být, že ji nezaplašíte, tak jako většina lidí. Ale že se pokusíte o její zrealizování, že s ní něco uděláte. Chtěl bych, abyste si uvědomili, že jste skvělí. Už jen proto, že jste možná i přes počáteční pochyby, obavy či strach udělali krok kupředu a hledáte způsoby, jak se touhy zrealizovat. Místo toho, abyste jen mávli rukou a řekli si, vždyť to stejně není možné, raději se tím nebudu trápit, tak, jak by to udělala většina lidí. Máte být na co patřičně hrdí. Samo o sobě to však ještě nestačí k tomu, abyste byli opravdu úspěšní. Máte k tomu skvěle nastoupeno, je však potřeba udělat několik dalších kroků. A hlavně, je potřeba je dělat opakovaně, konzistentně každý den. Znovu a znovu, dokud se v nich nestanete mistrem. A dokud nezačnou přinášet své plody a nezačnete sklízet sladké ovoce. V konečném důsledku o tom podnikání v multilevelu vlastně je. Děláte znovu a znovu pořád ty stejné činnosti, znovu a znovu, jen lidé, se kterými komunikujete, se mění. A proto je to tak nejjednodušší podnikání na světě. Proto, že opakujete do kolečka dokola několik jednoduchých činností. Nenechte se však mýlit. Když je něco jednoduché, tak to ještě nutně neznamená, že je to tak snadné. K podnikání v multilevel potřebujete velké technické znalosti, respektive nepotřebujete velké technické znalosti. To, co však potřebujete, je pochopit psychologii lidí. Zároveň se budete potřebovat naučit dobře propojovat s lidmi, zlepšit svou komunikaci a stát se někým, koho druzí lidé respektují, uznávají a chtějí poslouchat. Takže ano, multilevel podnikání je jedním z nejjednodušších, které můžete budovat. Zároveň je však také náročné. A složíte tím, že zde nemáte žádné páky a represivní nástroje, tak jako v zaměstnání. Nejste ničí šéf a proto je pro většinu lidí složité získat výsledky. Nejste totiž schopni přinutit druhé udělat něco, co sami nechtějí. Musíte se naučit vést příkladem, zaměřit se na správné věci a vybudovat za sebe sama člověka, kterého druzí chtějí následovat. A to je skutečně hodně o osobním rozvoji. Pojďme se tedy podívat na 7 kroků pro úspěch multilevel marketingu. Abyste vybudovali své podnikání v multilevel marketingu, potřebujete mít správný fokus, správné nastavení mysli, podstoupit konzistentní aktivitu a naučit se dobře propojovat s lidmi. Z mé zkušenosti to není o nějakých speciálních technikách, ale prostě a jednoduše o tom, že jsou s vámi lidé rádi a že jim dokážete přinést řešení a pomoc. Úspěch se rozhodně nestane přes noc. Ostatně v jaké oblasti můžete dosáhnout úspěchu přes noc? Ale stane se, pokud budete v podnikání konzistentní. Budete-li na pravidelné bázi komunikovat a seznamovat se s lidmi, seznamovat lidi se svým marketingovým plánem, budete růst vnitřně jako osobnost, stejně jako poroste vaše podnikání. Vnitřní růst vždy předchází vnějšímu, protože jak uvnitř, tak vně. A tento vnitřní růst souvisí s tím, že jak jste ochotní přenést se přes odmítnutí, respektive nebrát si ne osobně, ale je jen jako prostě vyjádření faktu, že daný člověk není připraven nebo nemá dost kuráže, nebo má obavy, které mu můžete pomoci překonat. V dnešním článku se s vámi rozdělím o 7 kroků, kterými byste měli na pravidelné bázi procházet, pokud ve svém multilevel podnikání chcete vidět nějaké výsledky. Co je těchto 7 kroků? Potřebujete mít sen a vizi. Potřebujete mít závazek k sobě samým i svému vlastnímu podnikání. Potřebujete si sestavit seznam svých kontaktů, se kterými budete pracovat. Potřebujete tyto lidi skontaktovat. Potřebujete lidem ukázat prezentaci a to, jak váš obchod funguje. Potřebujete si udělat následující schůzku, protože jedno setkání ničemu nevede. Potřebujete dané lidi, kteří mají zájem zaregistrovat a otevřít jim licenci správně a taky je naučit správné první kroky. Jestliže vás zajímá těchto 7 kroků více do hloubky, a máte své vlastní multilevel podnikání, tak klikněte na odkaz níže pod tímto videem a přečtěte si celý článek.
Uvidíme se na druhé straně. Přeji vám hezký den.